Máme tady pohřební utkání baseballu. Jsi jde bylo. Já mám Je fakt sranda tohle. Jak se rozčípal. Co změní borec červeným? Tak hud kladivem, soutěžící. To je tamhle. Jde, rozbeč, známý kluk, velmi jasně. To si náčiní. Ano, a je to velký tomahawk. Jak to je? A je to tam! 15 přihodí. 15 metrů. To je přes 15 metrů, to je nejsvětlý rekord. Světový rekord, Kundy. To je nejméně 17 metrů. Je to tam! Nové nabité tarify vám naloží nejvíc volání a SMS, takže budete chtít volat pořád. Objednávejte na 800 a 600. Vodafone, vítěz poháru tarifů.